je ňáminka. To je ňáminka, viď? No. Co, ještě tam něco máš? Ještě tam něco máš, nebo už to celý vysosal? Co? Jak je to s tebou, co? No jo. Už tam asi nic nemáš, viď? Už tam asi nic nemáš, viď? No, už tam asi nic nebude. Už tam asi nic nebude, viď? Už tam asi nic nebude. A kam nám to spadlo? Kam nám to spadlo? Kam jsme si to hodili? Kam jsme si to hodili? Kam jsme si to hodili, teď cundovata? Tady. No, ještě tam něco bude. Ještě tam něco bude. Aďo. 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 Kukiny, mufiny, ňaminy. Kukiny, mufiny. To je dobrota, viď? Teda. No jo. Jo. Ty tvoje nohy taky strčíš všude, viď? Ty taky strčíš všude, viď, ty tvoje nohy. A jo. Ty savče. Ty savče jeden. Ty savečku.